Velká většina signály vysílá, je poslední zpráv na konci tunelu. Papr se zhasí a doma zdá se nevinná. Vyhrává ten, co se dobře připravil, všechen jeho čas stál se obětí. Ze zbytku sil naposled promluvil, slova svátek spečetil. Kdyby bylo, kdyby neúprostný je čas, jeden krok vedle, ty nestrácí směr. Za všechny chyby, co jsou v nás, můžeš ty, jen ty. Signály vysílá, je poslední dobrý zpráv na konci tunelu. Papr se zasírá, doma zdá se nevinná. Vyhrává ten, co se dobře připravil, všechen jeho čas stál se obětí. Ze zbytku sil naposled promluvil, slova svátek spečetil. Kdyby bylo, kdyby neúprostný je čas, jeden krok vedle, ty nestrácí směr. Za všechny chyby, co jsou v nás, můžeš ty, jen ty. Přání poslední zón a padáme od celé.